Po poľsky teraz povedaj. Podľa starého slovanského zvyku by sme vás chceli privítať chlebom a posypovou soľou. A tota vám príde zahrať majšičku. Má frajera, ale je to tajomstvo. Prepáč. Uvariť vie, povedz čo, bo to je srandovné, študuje hotelov, hej? Puding. A ešte čo? Párky. Najlepšie to kopy, keď zrobíš. Pravdu máš, ja proroková. Život je len pouhýčik, ti spíše, leď si zatancovať. Dnes si sa rodem tanečník! Prečo také si zaciganila? Jaké hlúpe slovo, nie? Zaciganiť, prečo? Čo my s tým máme? Lebo sme na Miss Píša a je cigánska téma predsa. Cigánska téma tu už je roky, nie? Kto to tam povedal? To strašne. Je to Míša. Čo človek nezrobí za peniaze, nie? Don't you feel I'm hotter than the sun? You can believe it or not, I'm just warming up. Se acabó la espera de ver a un bueno sí en español, más caliente que el sol. Pero ni saben lo que es peor, que tratan de imitarme, copiarme, hueones, no terminan nunca de molestarme, calmarme. Lo hacen solo un ritmo, salgo al escenario. Je to štětě. Já stejně nebudu dobrá, nebojte. Lucia! Tady jsem pro... Zůstaň, místo. Vyslovit asi víc. Nemáš... Zapněme, nemáš mekačky. Mám tě ráda. Tak už běž. Vydržte ještě chvilku, za chvilku ty hezký holky přijdou. Vydržte to. Já vám přeju krásný večer. Přeju porotě dobrou volbu. Ještě jsem nedospívala. Tyhle řeči si v pohodě, nezapodla si text započít. Lucia, potrmala se. Samozřejmě vy. Jasná vec. Ďakujeme pekne, Lučka. Dneska jsem se líbila v tím říkávém tam a teďka bylo ten úžasný, naprosto.